chlapci a holky! Krásný den! Vítáme vás u dnešních zprávíček pro druhou A. Dnes vás budeme provázet Berry a... Lucky! Lucky, to jsem já! A já jsem Berryne. My jsme tady zůstali, staráme se tady o třídu, o kytičky, o rybičky. A vás, děti, všechny pozdravujeme. Ahoj, Erky! Ahoj, Maty! Ahoj, Honzíku! Ahoj, Maxiku! Ahoj, Andulko! Čau, Péťo! Eliško! Ondrášku, ahoj! Matoušku! Matoušku! Ahoj, Sárinko! Jedičku, čau! Matyášku! Dádo, ahoj! Ahoj, Karolínko! Ahoj, Miro! Ahoj, Jaruško! Kájo! Adélko! Teresko! Ahoj, Damítku! A ahoj i tobě, Jardo! Máme z vás radost, že doma čtete a píšete. Z každého příběhu, co si přečtete, si napište dvě nebo tři věty. Já to dělám také. No to jsem rád. Nezapomeňte i na písanku procvičovat tvary písmenek. Pozor, pozor, nepsat pod řádek ani na řádek. Potom by to tu linku strašně mrzelo. Malaky, jak jde psaní tobě? No, já se tedy pokouším, ale to víš, pacičky jsou pacičky, mám tam drápečky, takže nikdy drápečkuju. Ale děti mě to naučili správně. A hlavně děti mají šikovné ručičky, takže ty to budou mít úplně nejsprávněji, jsem zvědavý. To se těším. A dnes s námi procvičíme ten jeden krásný předmět. Já vím, je to má... Té... Má... Ty... Ká... Výborně, tak já už se těším. Urání! Teď se s námi, děti, koukněte na stránku 28. Lucky, co to tady máme? Na straně 28, kolik malých čtverců je ve čtyřúhelníku? Kolik je malých čtverců v bílé? No to je úplně jednoduché. 1, 2, 3, 4, 5, 6 jich tam je, 6. A kolik jich je ve žluté? Ve žluté? To vidím hned na první pohled. 3. No tak to si určitě budeme vědět rady. Ve cvičení 4, tady je to naše výstaviště. Věděl bys jak na to? No, vím, že musím do výstaviště vstoupit. Tam tudy, kde je jednička. Vidím jedničku a s dvojkou budu pokračovat nahoru. Tam umístím trojku. No tak to je jednoduché. Nemůžu doleva, ani nahoru, ani dolů. Trojku dám doprava. Čtyřku zkusím dát taky doprava. No děkuji, bezva. To nám tudy hezky. Na straně 29 ke každému tvaru dokresli čtverec, to už jsme taky zkoušeli, to nám půjde. A pak jsou tam naše oblíbené parkety. Je, to se těším, až to budou mít děti hezky vybarvené ty parkety. To nám by to moc zobáčkem a pacičkama nešlo, ale děti, ty to zvládnou určitě krásně. Cvičení 3, vyřeš hady. Jak budeš řešit zeleného hada? Pozor, Lucky, tady si musím dát velký pozor, co tam mám za znaménka. Zelený had, 3, pak je tu operátor 5 a pozor, mezi tím je krát. Takže já si řeknu 3×5=15. Ano, musíme dávat pozor na znaménka. U cvičení 4 škrtni, kde je chyba, to najdeme. Ale nejdříve si musíme vypočítat ty jednotlivé příklady, abychom tu chybu mohli najít. A děti, klidně si vemte nějakou třeba červenou pastelku a pořádně tam ty chyby označte, jako paní učitelka. Poslední je tady krásná hra. Nejdelší jméno s příjmením. Tak to budeme počítat. Tak to Berry asi nebude. To asi nebude ani Lucky.
Uvidíme, kdo to bude. Tak, teď si nás stopněte a začněte počítat. Hodně štěstí. Už jsme na stránce 30. Na straně 30 máme úlohu a máme k řešení použít nejvíce 3 šipky. No jo, já už jsem si to zkoušel a přišel jsem jenom na 2 řešení. Dál jsem nevěděl jak. No jo, ale musíme si ještě jednou pozorně přečíst zadání. Nejvíce 3 šipky. Jo, aha, já tam totiž dával přesně 3 šipky, proto jsem nepřišel na víc řešení. Ale můžu, když je to nejvíce 3 šipky, tam dát klidně jenom 1 anebo 2. Tak je to správně. U cvičení 3 doplň, to jsou naše pavučiny. A ty jdou dětem dobře. Asi mají doma hodně pavouků. U cvičení 4 budeme zjišťovat, kdy ta Karin vlastně přišla. Na ručičkových hodinkách máme čas 3 hodiny a 20 minut, což neboli 15.20. Na digitálních hodinách máme 15.30. A to už jsme se učili, že je přece 15:45. Na straně 31 jedeme autobusem. Autobusem vždycky cestují pánové a dámy, anebo kluci a holky. Ve stanici A kolik jich vystoupilo? No přece nikdo. Ze stanice A, tam, kde autobus startuje, jede jenom pan řidič. A když jede jenom on a nikdo jiný tam není, tak kdo by vystupoval? A kdo nastoupil, když ze stanice A do stanice B jeli 2 muži a 1 žena? No logicky museli nastoupit právě ti 2 muži a 1 žena. Tak to nám půjde. Máme tady u cvičení 4 doplnit násobení. Ve cvičení 3 vyřešit násobkové obdélníky. No a pak je tam jedna hra. No to jsem zvědav, Berisku, jak my si s těma pacičkama, s těma křidílkama, s tímhle poradíme. Ale děti jsou šikovné a určitě na jim to dobře bude. Tak, držíme vám pěsti, zobáčky, ručičky, patičky, nožičky, myslíme na vás, stopněte si a hurá do toho. První výstaviště má dokonce 2 řešení. Druhé, třetí, čtvrté, už tady máme po jednom řešení. U hadu jsme dávali velký pozor třeba u žlutého hada. Tady je znamenko krát, ale tady je znamenko plus. Takže 2 krát 2 rovná se 4 plus 1 rovná se 5. Chyba tady jednoho žáčka, to jsme určitě našli. Nevím jak vy, nejdelší jméno s příjmením v naší třídě našel Berry a Lucky Karolínka Menclová. Má 16 písmen. Karin k nám přišla v 15:45 a Terka přišla, když hodinky ukazovaly 15:20. 15:20 a 15:45. Tedy Karin přišla o 10 minut později než Terka. Autobus ze zastávky B do C jelo
7 lidí. Z toho byli 3 muži a 4 ženy. Nejméně cestujících jelo z A do B. Z A do B. 2 muži, 1 žena. Celkem 3 lidé. Doplň. 3×2 = 6. 5×5 = 25. Ale pozor, tady 3×5 = 15. Ale i 5×3 = také 15. Barry napsal 2×9 = 18. Mohl napsat i 9×2 = 18. Lucky se rozhodl 3×6 = 18. Mohl napsat i 6×3 = 18. Barry napsal 3×3 = 9. Lucky napsal 1×9 = 9. Mohl napsat i 9×1 = 9. Barry se rozhodl pro 3×8. Lucky 4×6. Oba mají výsledky správné. A co hra? Hned se podíváme, jak si poradili s hrou. Tak tohle byl pro nás matematický oříšek. Ale pokusili jsme se o řešení. Podívej. 1, 2. Použil jsem 2 a přesunul celý obrazec. Gratulujeme! A pro největší šikulky je na stránce 48 až 52 připraveno velké opakování. Násobení 2 a 3, násobení 4 a násobení 5. To jsem zvědav, jak to děti zvládnou. Zvládnou? Já už jsem viděl plno fotografií, videí, jak se doma učí. A cvičí. Zpívají, hrají, vaří a na ukázku pro vás všechny se teď na to podíváme. A nezapomeňte, zpěv a smích zrušen není. My vám moc děkujeme, že jste s námi dneska počítali. Máme vás rádi. A těšíme se, až se uvidíme. Uslyšíme naživo. Tak zatím ahoj. Ahoj. Když máš srdce zjihlé, když máš potíže, tak dej cihlu k cihle, těsto do díže. Třeba chleba, postav třeba zeď, žal se krásně vstřebá, začni s tím hned teď, začni s tím hned teď. Když máš srdce zjihlé, když máš potíže, tak dej cihlu v cihle, těsto do díže. Upeč třeba chleba, postav třeba zeď, žal se krásně vstřebá, začni s tím hned teď, začni s tím hned teď. Všechny smutky zahání, dělání, dělání, dělání.
dělání, to nám úsměv zachrání, dělání.